Era Shinobu. Takže momentálně se nacházíme před městem Miandrivazo, které se nachází přibližně v polovině cesty do rezervace Kirindi, kde strávím převážnou část svého pobytu na Madagaskaru. No a jak jste viděli, tak máme určitý problém s dopravou, budeme muset vyměnit kolo, takže to ještě bude dramatické. Každopádně cesta do rezervace Kirindi trvá 2 dny. Takže dnes budeme spát v polovině cesty. Krajina se rychle mění, mizí rýžová políčka a je pořád vidět stále víc velkou erozi a stále se zvětšující sucho.